Třetí květnový týden patřil na dámském tenisovém okruhu WTA dvěma zbrusunovým akcím. Turnaje úrovně 250 totiž premiérově hostili italská Parma a srbský Bělehrad. Zajímavých momentů byla zase k vidění celá řada a ty vůbec nejatraktivnější vám tradičně naservírujeme v naší tenisové hitparádě, která právě začíná. Na páté místo žebříčku se vmáčkla jediná Češka, která si zahrála hlavní soutěž letošního Serbia Ladies Open. Tereza Martincová sice v Bělehradě žádnou díru do světa neudělala, protože vypadla hned v prvním kole. V téhle výměně ale svou přemožitelku Maďarku Jany nakonec přetlačila, přestože úspěch přinesl až její druhý výlet k síti. Sara Errani, to je na antuce stělesněná zkušenost. 34letá Italka má na nejpomalejším povrchu na svém kontě nejvíc vítězných zápasů z aktivních tenistek a hru na oranžové hlíně by mohla vyučovat. V Parmě postoupila až do čtvrtfinále, ve kterém už ale hladce podlehla Američance Stevens. Nejkrásnější moment utkání však obstarala ona a bere za něj čtvrtou příčku našeho výběru. Bronzový stupínek patří Paule Badose. Španělka v Bělehradě nenašla vyrovnanější soupeřku a zaslouženě získala svůj premiérový titul na okruhu WTA. Ve finále ji nezastavila ani Chorvatka Anna Konjuch, která za stavu 2-6 a 0-2 duel vzdala. Ještě předtím ji ale Badosa počastovala i tímhle exkluzivním backendovým vítězným úderem po lajně. V Parmě se z trofeje nakonec radovala Cori Gauff. Teprve 17-letá Američanka přejela v závěrečném klání Číňanku Chiang Wang 6-1, 6-3 a zase hrála svůj bezstarostný agresivní tenis. Platilo to i pro tuto výměnu, kterou rozhodla dělovým forehandem a zajistila si díky tomu v našem pořadí druhou pozici. Královnou tohoto vydání tenisové hitparády je hráčka, kterou jsme před chviličkou viděli v pozici poražené. Chiang Wang totiž hrála na parmské antuce až do finále skvěle a po delší době připomněla, že ne náhodou byla v minulosti světovou dvanáctkou. Ve čtvrtfinále strestala nedůraz Petry Martič u sítě tímhle fantastickým backendovým prohozem. Po zásluze první místo.